dostáváme se k bodu číslo 3, zpráva kontrolního výboru. Poprosím. Zpráva kontrolního výboru, myslím, že jsme všichni si seznámili, asi není potřeba nic dalšího k tomu. Jenom jsem obdržela včera ještě podnět pana bakaláře Sochora, který chtěl, abych podrobně podrobněji vysvětlila, jak došel kontrolní výbor k závěru, že bylo splněno usnesení zastupitelstva 9.6. 2015 ohledně umístění Lavoček. A to je záležitost, já si tady dovolu ocitovat to usnesení zastupitelstva města, ukládá radě města umístění nových lavoček ve městě na podkladě vlastního materiálu a provedení průzkumu v termínu do 1.2.2016. Tak jenom k tomu, my jsme o tom diskutovali, co a jak, jestli teda bylo splněno nebo nebylo splněno. Ani ne, bohužel, prostě kontrolnímu výboru moc nepřísluší se nějak jakoby domýšlet nebo víceméně dotvářet si usnesení zastupitelstva. Takže jsme to brali v podstatě úsek věty po úseku věty s tím, že jsme došli k závěru, že teda ty lavičky umístěny byly, že byly umístěny prakticky asi ne všechny do toho data, v tom slova smyslu, že se rozmístují pořád dál, ale to asi nešlo, začalo se s tím, nebo bylo umístěno do prvního, druhý, umístění od pana tajemníka, umístí se dál, s tím, že byl proveden nějaký průzkum. A co se týká speciálně jenom toho, co vám jde, jakoby toho vlastního materiálu, tak v podstatě vlastního materiálu, víte, to je jenom mé doporučení, já nevím, kdo to tvořil, ale příště doporučuji napsat, co se tím vlastně myslí. To znamená na podkladě nějaké písemné studie nebo na podkladě nějaké mapy nebo něčeho takového. Protože, co tedy nám bylo ukázáno, předloženo, umístění těch lavíček se zaznamenává do plánu města, kde tedy ty lavíčky ty umístěny jsou. Vlastní materiál může být taky považovány podněty občanů, na základě kterých se teda zase ty lavičky tam umísťují. Takže jsme došli k závěru, že ten bod byl splněn. A jestli jste měli představu nějakou, že to mělo být třeba na základě napřed materiál a potom teda, dejme tomu napřed studie, jo, nebo já nevím, jak to nazvat, tak aspoň písemně tam třeba napsat něco jiného. Protože nechci tady dělat soudce ani jedné, ani druhé straně, ale fakt je ten, že na podkladě materiálu není napsáno jako jakého. Já se omlouvám, jsem si koukal do počítače mezi tím. Jde v zásadě o to, že my jsme se tady řekli v rámci té debaty, která to byla široká, jak se píše v zápisu po široké diskuzi, už to ke koncu návrhu nového usnesení, že bude proveden do během ledna v nových českých novinách jakýsi průzkum na podkladě té mapičky, která vznikla z těch online hlasování, průzkum toho, kde by ty lavičky eventuálně mohly být. Já samozřejmě to usnesení je velmi vágní, nicméně, a můžeme se vyslovit, protože jestli je vlastní materiál toho, že se je to projednání ústně, že osoba může být nějaký ústně a tak dále. Nicméně v rámci té diskuze, která ostatně, její záznam ostatně existuje, jasně padlo, že bude proveden nějaký výzkum v českých novinách. Proveden nebyl. Z tohoto důvodu jsem měl tenhle dotaz na kontrolní výbor. Prostě tak. My jsme došli k závěru, že to, co je psáno, co je dáno, co je v tom usnesení, tak je, ty lavičky umístěny v podstatě byly, jsou umístěvány pořád dál. A jestli se chce tady nějaký další materiál, tak ho nějak přesněji formulujeme. Tak. Já si můžu asi k tomu žádat obecně dávě, já si to beru to, že de facto záleží na každém slovíčku v rámci našeho hospitalstva, tam starosto. A všichni se ním budeme muset být doslova přesnější. Když se dohodne tady něco v rámci našeho fora, tak to nemusí platit, pokud to není stále napsané, já musím to usnesení být ta dohoda ústní, tady proběhla. Ještě dřív než já, tak pan tajemník se hlásil. Já jsem chtěl říct, že nechci tady kritizovat usnesení zastupitelstva, ale myslím si, že teda bylo trošku přijaté tak nejednoznačně, jak říkáte, a že ta koncepce toho usnesení taky nebyla zcela prostě souhodu s tou praxí, protože umístěvat nějaké lavičky prvnímu, druhým a tím skončit, si myslím, že je nešťastné, protože ty lavičky, to je prostě dlouhodobá věc. Ty lavičky samozřejmě stojí nějaké prostředky, ty lavičky se umístují, tento týden byly asi dvě umístěny. A dokonce
dokonce ty lavičky se taky přemístí. Ty se taky na základě potom poznatku a připomínek občanů, když někde to není vhodné dělat to na trhu, tak se přesunovají jinam. Třeba se tady na sklep, pak se umístí někam jinam. A já si nemyslím, že bylo šťastné prvnímu druhý skončit prostě podle nějakého rychlého prostě průzkumu s umístěváním laviček, ale že je vhodné neustále sbírat požadavky občanů a ty lavičky umístěvat třeba další dva roky. Myslím, že jako první údobí bylo něco umístěno, ano, usnesení bylo splněno, ale myslím si, že ty činnosti by jsme měli pokračovat. Chtěl jsem říct, že umístěvání laviček, stejně jako řada činností města, který tady nebudu specifikovat, se prováděla vždy a provádí. Já si pamatuju 4 generace laviček, ono jich je možná víc, 4 generace jako typově. Jaké typy laviček. Postupně ty lavičky samozřejmě se opotřebují, zničí a nahrazují se další. Ale musím taky říct, že v jisté době město se chovalo zdrženlivě k umístěvání laviček, protože v okamžiku, kdy jsme umístili lavičky třeba na Chýnovskou, tak jsme byli zavaleni spoustou žádostí, aby byly odstraněny, protože se tam prováděla nějaká činnost, byl tam nepořádek a většinou ty odpočívající mládež, nechci říct seniori, tam zanechávali hromady odpadku, ale my jsme tak jako jezdili, takže se nějakou dobu jsme se tomu moc nevěnovali. Nicméně došli jsme k názoru v tomto volebním období, že to je prostě trošku jinak, že ty lavičky tam být mají a že my se máme lépe starat o úklid toho benze. Takže jsme postupovali a stejně jako jiné činnosti to děláme a nechci jako kritizovat nějaké zase usnesení zastupitelstva, ale domnívám se, že začít teď zbudovávat nějaké plány systémové a začít to zanášet do nějakého materiálu. Jediné, co bych doporučil ve věci laviček, protože to je majetek města, aby byly zaneseny do softwaru, pan tajemník možná napoví, že existuje software pro evidenci obecního majetku, který myslím si, že máme k dispozici, kde budou teda i jako stejně jako veřejné osvětlení, tak tam můžou být zaneseny tyto lavičky, prostě pracovník to tam zakreslí do toho softwaru, ale že bychom chtěli vytvářet nějaké speciální materiály o rozmístěvání laviček, místo toho, aby jsme rozmístěvali lavičky, to bych se nepřimlouval, i když vím, že to tak bylo požadováno. Prosím. Tak já jsem rád, že jsme mohli tu iniciativu toho hlasování přispět k tomu, že město začalo lavičky rozmístěvat. Ne, není tomu tak vy jste, pane starosto, jestli můžu, jsem správně pochopil, jste to někdo kritizoval to usnesení, kterým tím jste navrhl vy. A navrhl jste to právě s ohledem na to, aby město mělo prostor pro uskutečnění nějakého vlastního průzkumu v nějakých lipických novinách. Takovým způsobem bylo to usnesení zdůvodněno během jednání. K tomu si konstatoval, že původní návrh usnesení obsahoval právě to, právě tu možnost, aby to projednala rada, a vybrala pouze ta umístění, která jsou relevantní a která vůči kterým nebyly v minulosti připomínky občanů, nebo vůči kterým se připomínky občanů nedají očekávat s ohledem na nějaký průzkum, který se má rada provede. Víte, kdybyste požadovali nějaký další termín, jsme tady měli 1. ledna 2016, na základě té diskuze a na základě vlády vyloženého usnesení byl ten termín posunut na 1. únor. Prosím vás, pane tajemníku, v které radě se projednávaly, jak bych odpověděl, lavičky? 6. radě, čili byly projednány v radě. Máte dojem, že se nerozmístily lavičky? Ne, to netvrdím. Já jsem jenom byl zvědavý na ten vlastní materiál, který na základě toho usnesení měl vzniknout. A jak jsem se dověděl od pana tajemníka a od kontrolního výboru, byl to vlastní materiál v podstatě ústní. Ale já bych vám pokusil se, mě to sice zdržuje, ale pokusil se vysvětlit, jak bych, já to řeknu úplně, jaká je geneze umístění lavičky, když to řeknu takhle určený. Jak to vůbec k tomu dojde? Pracovníci města, jedna iniciativa, Čermák, Dědič, já koukám a další, sledují, kde je potřeba, kde to je vhodné, mají vlastní hlavu. Dále hovoří s lidmi, a lidé někdy přicházejí z návody. Před týdnem mě zastavil lidé parku, tady je někde letka, jak jednou parku, že jo, vedle vzduš. A chtěli, jestli by to nešlo, že by potřebovali, že si mysleli, že by ještě snesli nějakou lavičku. My tam mají 2, potřebovali 4. Pracovník Čermák tam dojel, podíval se na to a druhý den tam ty lavičky byly. A tak je to prostě v podstatě všude. A já už nevím všechny ty lokality. To je určitě, děkuji za vysvětlení, to je určitě samozřejmě správný přístup, to, jak jsme to navrhovali, my z části realizovali, bylo to, že to nebylo pouze výběrové v rámci pracovníků města nebo těch lidí, kteří mají tu štěstí s námi hovořit,
občanů zaslané městu, radě města konkrétně. A pardon, nějak uhladla tady debata, diskuze. Vychází z toho, že od začátku roku mi je známo, že byl na město odeslány, tři podněty. Jeden byl za, všechny tři šly datovou schránkou, dva z nich byly adresovány radě města, jeden byl adresován taktéž datovou schránkou a předtím opakovaně mailem na odbor správy majetku. A ti odesílatelé neobdrželi žádnou odpověď. Všechno to teda šlo z datové schránky Lepčického občanského spolku. Něco bylo takto. Ty podněty se týkají bezpečnosti pohybu chodců a cyklistů po městě. Druhý podnět se týkal připomínek k přístavbě mateřské školky. A třetí podnět se týkal oznámení o poškození oranžového hřiště. Já bych tedy ráda tímto předala předsedkyni kontrolního výboru, respektive ji požádala o prověření postupu města v těchto třech konkrétních případech. Jsou tam uvedeny data, jsou tam uvedeny identifikační čísla těch odeslaných zpráv z datové schránky. Jo. Tak tím to teda posílám, je to dopsáno rukou, pošlu vám to však ještě nějak možná návrhová komise by zaznamenala tu skutečnost. Určitě bych byla ráda, kdyby návrhová komise zaznamenala. Tak, ale jsme u bodu zpráva kontrolního výboru, pojďme se věnovat zprávě kontrolního výboru. Ještě teda technickou doporučuji, aby to bylo opravdu uvedeno v zápisu. Až vám přišlu usnesení, bude to určitě nezapomenu na to, už tak můžu připomenout, napíšeme to usnesení. Usnesení ne, ale v zápisu. Do zápisu se můžeme. Do zápisu se můžeme. Ve věci podání. Ve věci vyřizování podnětu občanů a ten podnět vám pošlu zítra. Nejmám ještě o tom. Já to pošlu panu tajemníkovi, aby to mohu dát do zápisu. Tak. Chcete se další vyjádřit ke zprávě kontrolního výboru? Pokud tak není. Usnesení číslo 3/10/2016 tohoto jednání zastupitelstva. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis kontrolního výboru ze dne 24.2.2016. Kdo je pro? Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak 11. Kdo je proti? Zdržel se? Tři. Já si zapíšu jméno.